jsem úplně v šoku, mě baví koukat na reakce, na unboxingy, na figurku, na cokoliv, co točí lidi a youtubeři na mě. Prostě mě to fascinuje, jak dokáže malá figurka rozhýbat československý YouTube a potažmo internet, protože vznikají i články na internetu a je to wow, je hustý prostě, že se řeší moje jméno opět. Musím se vám tak trošku omluvit, kolegové youtubeři, co jste rozbalovali figurku mojí. Je dost možný, že opravdu za to může přepravovací firma, buď Česká pošta nebo jiný firmy, kterým dáváme a svěřujeme jim tu důvěru. Tady máte náš balíček figurky, máte tam štítek křehké, doručte ho v pořádku. Ovšem, bohužel, to jsem zjistil od mých známých, kteří dělali ve skladu a dělali prostě takhle pro tyhle firmy, tak někteří lidi, co tam pracujou, se bohužel k těm balíčkům chovají, jako kdyby to byl fotbalový míč, takže si s ním kopou, dávají závody, kdo dřív ten balíček rozbije a hážou si s ním přes celou halu, takže je dost možný, že právě ty figurky se poškuzují při přepravě do dep a následně při rozvozech dál. Takže tímto bych se chtěl omluvit, že jsem vás takhle napadl, vy, co jste to rozbalovali a přišlo vám to rozbitý. Neříkám, že není možný, že jste si s tím pohráli. Nevylučuju žádnou možnost, jenom chci říct, že i tato varianta přichází v úvahu a je dost silná. A chtěl bych poděkovat všem lidem, kteří si tu figurku i tak objednávají a dávají nám důvěru, že v pořádku dorazí, případně kdyby dorazila rozbitá, tak ji samozřejmě reklamujeme. Takže se nemusíte vůbec bát, že by vám přišla rozbitá figurka a už by vám zůstala, tak to vůbec není.